jako čistý z letadla. Kamarádův, to jsem dostal na 40. A je to vhodný dárek? Výborný. Kamarádi už skákali? Ne. Ne? Teď oni tě pustí jako pokusného králíka, jo? No tady kamarád ten. No, tady tak, takže jde taky, tak to je taky, v pohodě. Taky. Letadle už letěl předpokládat. Ne. Ne? Takže dva v jednom? Dva. To je výborný. Z jaké výšky budeme skákat, víš? 4 km. Rychlost volného pádu. Kolem 200 km za hodinu. No. Podívám se, jaký mám padák s dovolením. Nechci tě strošit, tam žádné není, hey, jo? Budeš se držet chryse, jasný? Tady dělá, ukrajeme, dotahuje. Perfektně. Kdo bude skákat, ať se přihlásí, ať zvedne ruku? No přihláste se, chlapi, super. Jako dneska to víme, ale kdo bude skákat příště? Tady? Tady? Ano, tady. Od 8 let můžeš skákat. Teď až budeš mít, nebo něco, jo, tady. Ne, určitě. Tady. Jo? Tady taky? Super, je to nahrané na videu, teď už musíte. Já jsem dali slib. Ano, dali slib, přesně. Hele, i vlk sliboval, víš jak to je, karkulce. We'll be right back.
Ti vítáno s tím paragánem. Dobrý. Vy jste přišel ještě?